V České republice je jedna státní všeobecná zdravotní pojišťovna. Kromě ní u nás působí 6 oborových pojišťoven. Ty fungují podle vlastního zákona a spravují rozpočet ve výši 130 miliard korun ročně. I díky nim jsou financovány nemocnice, praktičtí lékaři a celý systém zdravotnictví. Kdo řídí tyto oborové pojišťovny? Nejvyšším orgánem je správní rada, která rozhoduje o zásadních otázkách týkajících se činnosti pojišťovny. Správní radu tvoří 15 osob, z nich 5 reprezentuje stát, 5 zaměstnavatele a 5 odbory. Všimli jste si, že mezi nimi chybí zástupce nás, pojištěnců? A právě to chtějí Piráti změnit. Už v září roku 2018 rozhodl Ústavní soud, že členy správních rad oborových pojišťoven musí být i zástupci pojištěnců. Vláda na to ale nereagovala. Proto pirátský poslanec Petr Třešňák navrhnul přímou volbu pojištěnců. Jak budou volby vypadat? Každému kandidujícímu pojištěnci zřídí pojišťovna profil na volebním webu. Pokud na něm nazbírá dostatek hlasů od klientů pojišťovny, postoupí do druhého kola. Volby budou probíhat prostřednictvím webových stránek i korespondenčně. Účastnit se jich mohou všichni pojištěnci konkrétní pojišťovny. 12 přímo zvolených členů správní rady bude přímo rozhodovat o strategických záležitostech pojišťovny. Například o podpoře porodních domů, léčbě konopím, stomatologických úkonech či jiných druzích léčby. Pokud se podaří reformu Pirátů prosadit, budete to právě vy, pojištěnci, kdo bude mít zásadní vliv na kvalitu českého zdravotnictví. Pokud se chcete o Pirátech dozvědět víc, navštivte naši stránku www.pirati.cz. Držíme kurz!